Rozhovor na Rádiu Patriot. Dobrý poslech všem našim posluchačkám, našim posluchačům. Je tu zase počase další z inspirativních rozhovorů, který by nám dneska mohl třeba otevřít mysl. Cílím tímto na dnešního hosta, že by mohla být pro nás inspirací právě třeba tím, jak nastolit směr, neuhnout z něj a naopak ještě tím svým směrem a svými názory inspirovat ostatní kolem sebe a možná je strhnout na tu svoji cestu. Dnešní návštěvou u nás na Rádiu Patriot je Ava Lenka Chrtková-Brožová, moderátorka, zpěvačka a provozovatelka portálu osobního rozvoje Přízraky. Ne, ale Příznaky transformace. Ahoj, Avo. Krásný dobrý den, vážení přátelé. Je docela běžné, že se moderátoři nebo ti, co nás uvádějí a podobně, přeřeknou tady v tomto. Neb je to pěkný jazykolam, Příznaky transformace, ale kdo řekne Přízraky transformace. A přátelé, oni to občas Přízraky opravdu jsou. Ono je to skoro až návodné a možná to ve finále i něco znamená, proč je tam ten přeřek, proč Přízraky a ne Příznaky. Provázet vás dnešním rozhovorem bude moje drahá polovička, vědma Šárka Sharon Zajícová, za což jí moc děkuji, protože ona je přeci jenom v tomto zběhlejší a konkrétně Příznaky transformace sleduje. Šárko, ahoj. Krásný dobrý den všem. A obě dvě dámy vlastně jsou rodilé Pražandy, které zdrhly z toho velkoměsta a budují si svůj vlastní mikrosvět na vsi, trošku více v přírodě, odloučeně. A je zajímavé, jak každá jde trošku jinou cestou, ale myslím si, že ty příjmice se prostě scházejí a možná ne úplně v nedohlednu, ale možná už dneska v průběhu tohohle pořadu se střetnou a spojí a propojí. Já myslím si, že už jsem toho řekl dost. Šárko, je to tvoje, ptej se Avy. Tak Avičko, ještě jednou tě tady u nás v rádiu vítám. Jsem moc ráda, že jsi přijela. Je to pro mě velká radost, protože jsi pro mě velmi inspirativní bytost. Milá Avo, jak se ti dnes vstávalo na ten náš nov ve štíru? Děkuju za super otázku. Je to tedy souhra jaksi osudů, že jsem tady zrovna právě na toto velice silné datum, kdy vstupujeme do koridoru zatmění, což znamená, že dnes tady máme zatmění slunce, které by tady u nás nemělo být úplně viditelné, pokud vím, nebo jenom částečně. A potom budeme mít zatmění měsíce na úplně kolem, myslím, 7. listopadu. A tento koridor zatmění je právě velmi náročné období, kdy je možno zažít za prvý tedy velmi překvapivé děje, ale za druhé taky projít očištěním, které můžeme vědomě podpořit tím, že to víme. A docela často se i říká, že vzhledem tomu, že měsíc hýbe vodami našich vodstev moří, ale také našich vnitřních vod, je pánem, takže můžeme s tím pracovat a zaměřit se třeba i na pitný režim. Takže takhle vstávalo se mi dobře, ale večer před usnutím, když jsem věděla, že jsem ráno mám jet, tak jsem přemýšlela nad tím, jak zprostředkovat mnou nabité vědění běžnému lidstvu, které se nezabývá těmito, můžeme říct, věcmi osobního rozvoje nebo osobní transformace, tak, aby mi porozuměli. Takže to bude dnes můj úkol, být věcná a snažit se zprostředkovat tuto cestu širší populaci. Tak to jsem ráda, že jsi v relativně dobré náladě. Tvůj úžasný projekt, portál osobního rozvoje Příznaky transformace, máš tam spoustu hostů, máš tam skvělé moderátory. Stalo se ti za působení vaší tady tyhle ty úžasné záležitosti, že jsi s někoho pozvala a pak si říká krucinál. To jsem neměla dělat. Stalo se ti to někdy? No je. Ale je to minorita, jo. A spíš bych tak řekla, že my si ty hosty zveme častěji. Někteří třeba měli každý měsíc jedno vysílání, když byli hodně inspirativní. A já tak někdy říkám, že oni se nám zbláznili jako po cestě. Jo? Je to velmi smutný to takhle říct, ale je to realita, že někdy člověk, který není vůbec známý a najednou se stane velice populární v určitý komunitě, protože ta naše sledovanost je docela velká, tak
třeba neustojí tu popularitu. To je zajímavé. Je to vždycky pod tlakem. Člověk se dostane pod tlak, třeba i pozornosti a i, protože se říká, kam dáváme pozornost, tam jde i naše energie, takže ten člověk je vystaven na veřejnosti a stejně tak jako takové ty těžké osudy, třeba Elvise Presleyho, Whitney Houston a podobně, to všechno se, nebo těžké osudy, víceméně došlo na nějaké omamné látky a ten člověk se takzvaně uchlastal nebo něco takového. Prostě spíš chci říct, že to, že ty celebrity mají problémy třeba s alkoholem nebo různě se devastují, to je docela často tím, že jsou právě vystaveni na té veřejnosti. A to je těžká zkouška. A je to i těžká zkouška ega. Takže někdy se stalo, že právě ten host, my jsme ho proslavili a on nám postupem času třeba během 2 let začal projevovat nějaký jako psychický výkyvy a ty byly způsobený právě tím, že tam bylo hodně nespracovaných věcí, které se objevily až ve chvíli, kdy člověk se začne stávat populární. Mm-hmm. A, takže to je hodně zajímavé, protože ta psychologie té popularity, to je na 3 knížky. O tom by se dalo psát. Takže to se stalo. A nebo co je, to by vy jako moderátoři, byste mi mohli hezky přisvědčit, že někdy si prostě pozvete hosta, z kterého takzvaně nic neleze. A to, jako to jsou občasnosti, jo. A oni za to nemůžou, protože buď zamrznou jako strachy z toho vysílání, protože my většinou taky vysíláme živě, anebo vůbec prostě tréma, anebo nedaří se mu prostě zprostředkovat tu svoji moudrost, kterou má do těch slov. Jo. Takže jako pro moderátora šichta, my jsme dřív moderovali třeba 2 hodiny živě, teďka jsme to stáhli na hodinu, protože mi přijde, že lidi už nemají tolik času, jako, a hlavně chci taky ty hosty nutit do věcnosti, aby opravdu něco řekli pořádnýho a ne takovou tu vatičku kolem. No takže ta hodina je ideální a teďkon jsem si třeba pozvala jednoho hosta, jednoho psychologa, no a teďkon on mi odpovídal 2 větama, jo. Mm-hmm. A teď mě se začal takhle téct ten čůrek toho potu po zádech a říkám, ty vole, 2 hodiny před sebou, všechny otázky už jsem vystřílela, no tak mluvíme tady 10 minut, co teďka, jo? No a pak se stane takovej velmi nepříjemný fenomén, který mě často mrzí od těch diváků, že oni mi potom napíšou k tomu videu, že jsem nenechala mluvit hosta. Jo, ale vy nevysvětlíte, že z něj nic neleze prostě. Jo, a takový hosti my už máme vytipovaný tady na alternativní scéně a prostě jako nezveme je na dlouhý formáty, jo. Mm-hmm. Protože prostě některý lidi jim stačí, já třeba a můj Ondra, my jsme vykecávači, jo? Takže tam tohle nehrozí, ale ne každý je vykecávač, někdo prostě odpoví 2 větama a vnímá to, že to stačí a že je to téma vyčerpaný, mm-hmm. otázka, takže jo, jako ano a dřív, ještě než jsme měli vlastně ten formát postavený tak, že já si zvu ty hosty a nikdo mi jako z těch hostů nic neplatí, tak když jsem začínala, už je to fakt hodně dávno, tak vlastně jsem vyráběla rozhovory placený tím hostem. A to bylo problém, protože většinou si mě zvali ty, který jsem vůbec jako pozvat nechtěla. A takže ten rozpor toho, že budu vyrábět za peníze placený rozhovory, tak ten mě rychle přešel, protože bych vlastně přes morální nějaký svůj filtr nedokázala už dál prezentovat osoby, o jejichž kvalitě nejsem přesvědčena. Takže to bylo, dřív to takhle bylo a někdy, jo, stuhly mi už párkrát rysy v živém vysílání, jo, ale proto já ty nový hosty teďka poslední dobou spíš předtáčím jako poprvé, než zjistím, jestli to jde nebo to nejde. Jo. Protože mám určitou zodpovědnost, co pouštím do éteru. Tady se k tomu připojím, ano, tuhle tu zkušenost samozřejmě také mám, můžu ji podepisovat. Nejhorší varianta je, když je to prostě ten host, který se tak jako vehementně do toho vysílání cpe. Ještě je ochoten za to vlastně zaplatit, za tu svoji vlastní prezentaci, ale teprve, když se rozsvítí on air a vytáhnu se mikrofony, tak moderátor s hrůzou zjišťuje, že ten respondent vlastně nemá co říct. A teď je to zaplacený, musíme to nějak jako udělat, ale co z něj vytáhnu, že jo? No, potom moderátor mluví víc, než jako by v normální situaci bylo zdrávo, ale ono to prostě jinak nejde. Ale když to není živě a dá se to nastříhat, tak je to dobrý, jo. Ale opravdu jako ty čůrky po tu hrůzy, ty mi opravdu párkrát jako tekly po zádech. A nebo když je host
jaksi natolik sofistikován, že já mu taky nerozumím. To se taky jako děje, že nedokážu se naladit na jeho vlnu. Tak to nějak jako to. No a potom občas jsem dělala rozhovory jako s nějakýma celebritama, jo. A tak jsem měla trému já, jo. To je taky blbý. Ale samozřejmě člověk to zvládne s úsměvem a je to vykročení z komfortní zóny. No ale co jsme třeba byli v posvátné jako úctě, když jsme si pozvali Dana Landu. A úplně jsme jako se do ní zamilovali a jsem mu říkala, to je náš kníže prostě z Vyšehradu a bylo to moc hezký rozhovor, před rokem jsme ho točili, Ondra si to dal jako k 30. narozeninám jako vlastně takovej dárek, jo. Takže jsme mu to zprostředkovali a to bylo opravdu krásný a moc hezky jsme si i popovídali i mimo a zasmáli jsme se, protože Daniel je nesmírně i zábavný člověk, tak tohle třeba bylo, že jsme měli trému my. Tak to chápu, to bych asi před Danem Landou měla trému taky. A ty jsi mě vzala vlastně druhou otázku, když jsem se tě chtěla zeptat na tvé oblíbené, vysloveně, hosty, který tě překvapili milé svým vstřícným tokem konverzačním. Takže víceméně ano. Máte... A k tomu bych ještě něco řekla, jenom drobně, že určitě. Já jsem si třeba i nějaký ty hosty jako vychovala. Jo, že oni... Já jsem věděla, já totiž mám takovou zvláštní superschopnost, že já dokážu odhadnout potenciál. Mm-hmm. Že vidím potenciál té bytosti, že má co říct. Mm-hmm. No a tím pádem si toho člověka vyhlídnu a někdy jsou tam právě tyhle ty bloky. To je třeba případ jedné naší astroložky, která je geniální, výborně si připravuje věci, ale měla obrovskou trému právě do vysílání, takže vždycky jsme přetáčeli, ale teďka postupem času, tou praxí vlastně jsem jí a podporou jsem jí uvolnila natolik, že dokáže krásně už komunikovat a její pořady jsou absolutně nejsledovanější. Mm-hmm. Protože je to takovej jako je ta Hermiona Grangerová, že si opravdu dokáže perfektně připravit, precizně má přípravu. Já někam přijdu a všechno jede prostě z voleje, jedu, napojím se, jsem prostě hlásnou tady troubou ducha, jo, a v pohodě. Ale třeba ty fakta ohledně té astrologie je zapotřebí si připravit. Takže lze to i takhle, že když vidím ten potenciál, tak to s tím hostem nevzdám, i když třeba ze začátku z něj trémou nic neleze, ale vím, že tam je pecka, že to je opravdu potřeba, takže lze si i ty hosty takhle vychovat, no. Ano, výborně, opět jsme napojili. Mám tu další takovou podotázečku. Tvůj oblíbený astrolog, máte jich tam několik, jsou tam i hosty, ať už u tebe, nebo u Jardy Šumbery, myslím, nebo u Verugity. Tak který je takový tvůj srdeční astrolog? Opravdu, jako že si řekneš, jo, tak to... To je to, co potřebuji slyšet, to mě sedí. No, tohle se nedá tak snadno říct, jako, že bych řekla jednoho člověka, protože já prostě si nezvu lidi, který mě nebaví. Takže a ani moji kolegové si nezvou lidi, který nás nebaví. My to konzultujeme spolu, koho zveme a koho ne, a já to prostě si poslechnu. A když třeba někdo chce u nás mít rozhovor, tak já jim vždycky napíšu, pošlete mi video, kde mluvíte. Já si nacítím tu, jako tu osobnost, jestli je to pro nás kompatibilní jako s tím, co my chceme. No a třeba každý totiž ten astrolog, s kterým my natáčíme, tak on má vždycky svoje specifikum, kvůli kterému já ho prostě miluju. A třeba miluju Alitu Zaurak. To je prostě fascinující žena, která má astrologii vykládá s takovým tím jako buddhistickým učením trochu dohromady, což mě fascinuje. Já nejdu cestou třeba buddhismu, ale mě fascinuje zkoumat věci. Zkoumat věci, i když nejsou třeba úplně v mým jako koridoru, ale chci mít vědění. Vědění a pospojovávat si ty vlákna. No, takže Alita je třeba senzační. A tady právě ta paní astrologka Jitka Valentová, že jo, ta zase se zabývá dost i těma různýma přírodníma bytostma a hodně rozebírá i třeba nějaké možnosti mimozemských civilizací. Třeba teď jsme měli pořad o Arcturiánech a hovoří o tom a lidi to milují a je to takový způsob novodobých pohádek, ale všechny pohádky, jak víme, jsou založený na legendách, ale
legendy jsou založený na pravdivých věcech. Že? A pak se k tomu přidávaly nějaký kudrlinky, takže to se mi líbí. No a hodně vysíláme s Ivo Leinweberem, což je člověk, který už na první pohled připomíná opravdu velkého vědmáka, jestli někdo zná tedy Zaklínače, ale tam není ten bojový efekt, ale je to prostě, tady pan moderátor nám na začátku řekl, že jsi vědma a tak a tohle je vědmak. Jo, prostě to je a každé slovo perla a prostě co řekne, tak to opravdu je taky, to je úplně jiná energie. No a potom děláme hodně vysílání právě s Ondřejem Habrem. Například budeme mít teďka ve středu povídání o prezidentských kandidátech a budeme rozebírat jejich jako šanci na úspěch. Takže to bude super, to jsem zvědavá, co z toho vystoupí. A on ale má úžasnou schopnost, pan Habr, ještě nám natáčet pořady o magických místech, jako mystická místa České republiky. Teď ale dokonce jeli i do Rakouska točit pro náš ještě jeden YouTube kanál, který se jmenuje Vědomá turistika. A právě jeli natáčet pyramidu na hranice do Rakouska opravdovou, ale skutečnou opravdovou, kterou fakt jako někdo vytvořil. Takže to bude tak do 14 dnů tenhle pořad. No a teď jsme natočili 4 pořady na téma silová místa Prahy. A je to rozdělený vlastně jich východ, západ, sever. A takže tam je zase jiná kvalita ještě, jo? Ondřej Habr, to je prostě taky velký borec. A ještě v kontextu s tím, že on je taky i průvodce, jako po místech různých, takže s náma točí tohle. Takže nelze říct, kdo je úplně nejoblíbenější. Mm-hmm. Točili jsme třeba i s Taťánou Micič, která je velmi taky oblíbená, ale tam bych zrovna řekla, že je lehkej problémek v té komunikaci, že úplně nerozumím, takže tam třeba jsem nebyla schopná se zas tak snadno naladit kvůli tomu jazyku, jo? Že vlastně čeština není její rodný jazyk. A to taky je zajímavý. Natáčení vůbec jako se zahraničníma hostama, to je kapitola sama pro sebe. Ondra teďka bude, dneska zrovna bude točit rozhovor s Davidem Icke. Jo, ale Ondra je na standardně jazykově vybavený, takže tam jako problém není, že on anglicky umí skvěle. To já jako bych tam koktala, co si. Ale takže s těma astrologama každý má svoji úžasnou kvalitu a já miluju vypichovat tu jejich jedinečnost právě. Já jsem chtěla podotknout, že váš kanál Příznaky transformace byla pro mnoho lidí v době covidového jarmarku, jak já říkám, takovým světlem. Já jsem teda osobně taky velmi sledovala, poslouchala, nabíjelo mě to, spoustu aha momentů. Nemyslím si, že jsem byla jediná. Těch lidí bylo spoustu, kdo se k vám obracel, čerpat tu druhou stranu, čerpat tu naději, to světlo, takový to vnitřní ujištění. Já jsem si to myslel, jo? Že to je jinak. Řekni lidem teďka, kteří jsou zase masírovaný pro změnu zase teďka jinými záležitostmi úžasnými, které tady do nás valí z médií. Řekni lidičkám, co nás poslouchají, jak se udržet teda v té radosti, jak se udržet v tom klidu, v té pozitivní mysli, nepropadat chmurám, prostě abychom tuto masáž mediální, nerozporuju, že se co si děje, ale tady je hlavně mediální masáž, víme to všichni. Jak se udržet v takový jakoby radosti, v klidu, v pohodě? Jaký máš recept, Avo, prosím? No tak podívejte se, paní redaktorko, jestli pak víte, co je to propaganda. A jestli to nevíte, tak to právě teď probíhá. Takže slovy Miloše Zemana, já bych řekla takhle. Já jsem žila ještě za socialismu. Jo? Já jsem už žila za socialismu, nebo jak by se to dalo říct. To tež, když padl to tady socialismus, tak mi bylo 16, takže bych řekla, že nějaký ty roky jsem byla schopná jako vnímat, co se kolem děje. A velmi mi to připomíná teďka jako podobnou situaci té propagandy, která je až směšná. Mm-hmm. Protože i já bych řekla, že pokud tedy chceme hodnověrně informovat, tak opravdu nemůže nastat situace, kdy občanům znemožním si zjišťovat informace na serverech jiného státu. Jo. Takže tím to začalo. A čímž je všechno řečeno víceméně. Takže pojďme, to můžeme nechat stranou, tohleto. Prostě agresivní propaganda
má za cíl sformovat lidi do kuličky, aby si mysleli to, co je záhodno jaksi. A teď se mi zdá, že je velmi záhodno, aby lidi se extrémně báli. A dost dobře nechápu komunikaci vládních činitelů, že jaksi není třeba se bát, že jako to oni řeší přece. Ano, a na druhé straně jsou tady totální vyjádření, které právě ty lidi vhání do toho strachu, takže to nemá vůbec logiku. Tudíž lidé, kteří poslouchají tady příznaky transformace, nebo nejenom poslouchají, protože my máme i články na serveru a tak dále, že se zabýváme těmahle věcma, tak v podstatě tito lidé, kteří s námi už delší dobu jdou, tak jediný východisko, který vidějí z toho, aby se udrželi v klidu, je přestat to sledovat. V podstatě většina lidí nemá televizi, já taky ne. Už dlouho, už od roku 2016. Vlastně se to stalo tak, že my jsme neměli tu anténu a jak jsme se přestěhovali s Ondrou k sobě a od té doby vlastně jsme ji nikdy jako, jsme se nenapojili, takže to jako nepotřebujeme k životu. A v podstatě opravdu jediné, co mě funguje, je to nesledovat. Jo. Jako, protože je to natolik agresivní, že už když běžný člověk se na tyhle věci podívá někde, myslím tím televizní noviny třeba, nebo i běžné zprávy na různých těch oficiálních médiích, to je v podstatě tok jenom temnoty, strachu a občas prsa nějaký moderátorky, že vykoukli někde a pak zase strach, temnota, jo. Takže to jsou takovýhle mediální jaksi toky, který když sledujete, tak se udržet v pohodě nemůžete. Podle mě to nejde, pokud nejste Buddha nebo něco takového, prostě jako bytost, která je na tak vysoký úrovni vědomí, že k ní tohle vůbec jako nedoléhá. Takže já doporučuji za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, za páté zminimalizovat sledování těch informačních toků, který k nám přicházejí. Tím to začít. Ale pak je tady ještě něco, čemu se říká kolektivní vědomí, který k nám dopluje tím, že se třeba jdeme tadyhle si koupit housku do pekařství a i když ty lidi nic neřeknou, tak oni mají tu špatnou náladu a ona se přenáší. Ona je skákavá taková, jo, že když pak, takže další část je opravdu, jak se teda udržet v současné době v radosti a vědomě tu radost kultivovat, je nestýkat se s lidma, který tady tohle nepochopili, že když to budou sledovat, takže to bude stahovat stále na nižší a nižší úroveň vědomí, což znamená v uvozovkách nebo rovná se, mají blbou náladu prostě, jako my tomu říkáme takhle, ale znamená to, že jsou v emocích, strachu, hněvu docela, já teda taky poslední dobou mám co dělat s tím hněvem. U mě je to o tom, že vím, že ty věci jsou jinak a vlastně mám ten hněv toho, jak je vůbec možný, že se tohleto jako tady děje. A to myslím i to zlovidové divadelko, co probíhalo dříve a teď zase toto. Teď tady zase Potěmkinovy vesnice se staví jiný. Tudíž já mám třeba z toho jako obrovský hněv a pak si řeknu, je to součást prostě transformace, nic s tím nemůžeš dělat, nemá to cenu, nádech, výdech a hotovo. Ale jako tady to určitý pocit jako toho ukřivdění, že pravda je jinde a tu jako mám. No ale aby jsme se udrželi v té radosti, takže nestýkat se s lidma, kteří jsou vyloženě pesimistický a nejsou ochotní ani z toho vybřednout. A člověk je nepřetlačí svojí dobrou náladou, protože naopak se většinou stane to, že vás stáhnou dolů. Tudíž v tuhle chvíli bych i omezila nějaký velký kontakty s lidma naladěnejma hodně, hodně negativně. Tak já spíš popisuju to, co dělám já. Jo. Mm-hmm. Takhle to dělám já. A třeba stýkat se v těch menších kolektivech, abychom nebyli zahlcený informačním tokem různý vibrační kvality. No a potom další věc, což není nic novýho, ale stejně je dobrý to připomenout, je skutečně pobývat v té přírodě. A on je to fyzikální jev, není to jenom takový to, že jdeme objímat stromy a děláme prostě tady hippies model, ale je to fyzikální jev, že ta příroda, pokud je, nemyslím park v centru Prahy, jo, mluvím tady o lese, který je velký a kde třeba nikoho nepotkám ani, tak ta příroda je schopná se totiž udržovat v přirozený zdravý podobě.
že to má frekvenci, říká se tomu Schumannova rezonance, je to vlastně prostě takovej jako jev frekvenční a naší planety a prostě my, když jsme v tom lese, tak dokážeme během třeba půl hodiny vyregenerovat naprosto znatelně, ale samozřejmě nemůžu tam sebou mít člověka opět, který mi melduje do hlavy nějaký tyhle hrůzy nebo si pouštět mobil, ideálně vypnout telefon a skutečně snažit se na nic nemyslet a chodit po tom lese nebo si sednout někde ke studánce a tak dále. Jsou takové studie v Japonsku, říkají tomu vlastně lesní teď mi to vypadlo, je to něco jako lesní léčení nebo prostě zvyšování imunity hlavně. Mm-hmm. Myslím si, že tady o tom mluví profesor Staněk, tady v našem prostoru mediálním, alternativním spíš, alternativní média to přenášejí, že léčí nebo zkouší zkoumat úroveň imunity u lidí, kteří právě pobývají v lese a mají z toho dobrý výsledky, že opravdu se jim zvyšuje extrémně jejich obrany schopnost organismu. Takže to není kec takzvaně, ale na druhou stranu ještě je tady taková věc, že já docela ráda si vzpomínám na to, co říkala moje babička a jsou to takový ty lidový moudrosti a ono to tak je. Prostě, jo, že my to prostě víme, že pobývání v přírodě nás regeneruje. Nakonec i děti jezdí do ozdravovny někam, že jo, aby tam byl zdravý vzduch, aby tam byly lesy, stromy a tohle nám zaručeně může pomoct. Ale nesmíme potom přijít domů zpátky a zase si zapnout prostě ten internet anebo tu televizi a meldovat do sebe tyhle hrůzy. Zajímavý je, že prostě mnoho lidí to pořád nepochopilo, že vlastně mají špatnou náladu, když si to zapnou, jo, a mají pocit, že musí zůstat informováni. Já bych řekla, že ty důležité informace se ke mně dostanou a tohle nepotřebuju. No a potom další věc, taková čtvrtý pilíř toho, co bych doporučila, je přátelé, zpívejte si. Zpívejte si a můžeme si zaspívat i tady spolu, kdybyste chtěli, jenom takový kraťoučký a prostě normálně si zpívejte. Nejenom ve sprše, ale prostě protože to dává radost. Pokud ovšem pozor, nespíváme zase nějaký tklivý songy, které nás opět budou stahovat do nějakých emocí. Jo. Například nějaké z prostonárodní písně, které známe ze školy, anebo i písně, které posilují naši sílu, a nebo národnostní písně jako takový, včetně hymny a nebo jiných písní, které hejslované třeba, ta je moje oblíbená. A prostě můžete zpívat i třeba v kolektivu. No a poslední, co bych doporučila, ono je to samozřejmě hodně, jo. Začíná to třeba i tím, že nebudeme jíst nezdraviny, jo, nebo budeme se snažit trošičku líp jíst, aby jsme neměli žaludeční potíže a těžký strávit. Ale další věc, jako kterou doporučuji, je stýkejte se právě v menších kolektivech. V menších kolektivech, jo, neříkám 200 lidí, samozřejmě taky fajn, ale sejít se nemyslím v hospodě, kde je hluk a nějaký nevhodný energie, v takových těch menších kolektivech lidí, kteří mají stejné smýšlení. Já bych ráda k tomu vyzvala, přátelé, a výborný je to, že nám opravdu duch nám letos přeje, že je dlouho nádherný podzim. A doporučuji prostě jít na vycházku. Takže kombinujeme vlastně všechno to, co jsem předtím říkala. Kombinace je v tom, že vy vyrazíte s kamarádama na procházku do lesa a někde si třeba sednete a kecáte, ale fakt jako asi bude těžší eliminovat to, aby tam byla jenom skupina dobře naladěných lidí. A je dobrý se stýkat té realitě, nezůstat jenom za těma počítačema a vyrazit a dýchat v té přírodě. Takže to jsou takové moje rady. A klidně právě v rámci i toho, že jdete do toho lesa, tak si můžete i zaspívat nějakou pochodovou píseň společně, jo, jak jsme chodívali na škole v přírodě, třeba na okořice, tak to zrovna nemyslím. O ale prýdě, je to k nám, Cerára Juchajda. No, to byla taky naše oblíbená ve škole. A dvojhlasy. No, ale co je třeba dobrý, já jsem dřív dělala takový semináře na rozespívej svoji duši a tam právě jsme třeba zpívali kánon
Normálně červená se li nezáře, jestli si to pamatujeme ze školy, a to je dost boží teda, když vlastně je tam třeba 5 lidí, ale jenom pro tu srandu, jo, pro tu srandu, a pak se smějete, někomu to třeba jde, někomu nejde, a to nevadí, jo, prostě tam je ta sranda. A ještě jaký podružný efekt je, že když člověk zpívá, tak musí víc dejchat. Mm-hmm. Takže vlastně se trochu nadechá to čerstvého vzduchu. Takže my jsme dělali takovýhle akce i minulý rok, jsme třeba na Vyšehradě, jo, to není úplně ideální příroda, ale zase tam je silná energie. Ano. No tak tam jsme šli, vedli jsme skupinu třeba 70 lidí a zastavili jsme se někde, já jsem rozdala texty a ty lidi prostě zpívali Hej Slované. Já jsem si říkala, to nikdo nezná, no ale zkusíme to. Ale jako když má ten text, tak jsme to přespívali celý, udělali jsme obrovský kruh uprostřed Vyšehradu a zpívali jsme Hej Slované a bylo to jako super. Takže tady ten skupinový zpěv lidi hodně rozjaří a nemusí to být obrovská skupina, stačí 3 lidi, jo? Mm-hmm. 5 lidí. 3 lidi už je stádo. 2 jsou dvojice. No tak prosím, takže 3 pilíře bych měla, s tím čtvrtým mám trošičku problémy. S tím zpíváním. Přesně tak. Když jako zpívat duchu, hele. No jasně. Jako ano, přátelé, čtvrtý pilíř asi chybí mnoha z nás, takže zpívejme si vesele. Chci se tě zeptat ještě na názor tvůj, ale asi už předem vím, co mi řekneš. Příroda už vše vymyslela, není víc potřeba. Co se týče léčení, co se týče bylinek, co se týče vlastně všeho. Jenom lidi si to komplikují, ten život, těma různýma přetechnizovanýma záležitostma. Ano, kdyby nebylo techniky, tak my tady teďka nesedíme, nepřenáší se zvuk, nepřenáší se obraz, kde si co si. Ale žádný strom neroste do nebe. Kde si myslíš, že se udělal ten krok a teď už je to moc? Já ti rozumím. A dost často se nad tímhle zamýšlím, protože já jsem takovej ne asi učenec, ale prostě člověk, který beze sných nocích se zamýšlí nad nesmrtelností chrousta celého tohohle světa, ale já se snažím vrátit se do toho bodu historicky, kde se stala ta chyba. A na našem území, budeme se bavit o Československu, se stala podle mě ta chyba, že došlo k té komunistické revoluci. A začalo se potírat náboženství. Mm-hmm. Já teda mám velké výhrady vůči církvi křesťanský, hlavně katolický, myslím si, že to, ale dobře, to, co bylo, bylo, nechme stranu. Nicméně pořád lidi vedla k nějaký spiritualitě, aspoň nějaký, i když řízený, jo. Ale dobře, my třeba natáčíme hodně pořadů ze skanzenu Kouřim. Natočili jsme asi 6 pořadů o svátcích, jaký měli naši předkové, ale bavíme se o předkách, který se zabývali křesťanskou vírou. Máme tady předky takzvané pohany, na který já teda více navazuju, protože jsou mi bližší. No ale tady vlastně pán ředitel toho skanzenu vždycky povídá o těch svátcích, jak oni je slavili v rámci těch křesťanských svátků, které samozřejmě byly naroubované na původní svátky, ale dobře. A furt se zabývali tím. Pořád oni osili pole a než jim to sklíčilo, tak už měli nějaký svátky spirituální. Oslavovali nějaký svatý, jejichž předobraz byl většinou předtím, třeba typický příklad je svatý Vít, jo, to je prostě vtipný, ale pořád prostě směřovali nějakou část svý bytosti k oslavám jisté, k oslavám ducha. No a pak prostě se stala jaksi do určitý míry dosti násilná revoluce, ta komunistická, potom nastal teda ten socialismus a to bylo většinou kvůli krizi. Bylo krize, pak byla válka. A lidi byli už decimovaní a chtěli něco nového, tak prostě uvěřili tomu, že tady tohleto je to pravý. A jedním z nich byl i můj děda, který se snažil aktivně vlastně tohleto skutečně zhmotnit, aby, protože byl z velmi chudých podmínek, byl obou strany sirotek. A takhle se to stane, že lidi se straumatizujou a potom touží po změně, ale nevědí, a to je poselství teda našeho portálu, že ta změna musí přijít zevnitř. Že změna, která je vně, nikdy nemůže nám zlepšit ten život vnitřní natolik, aby jsme opravdu vytvářeli dobrou společnost. Protože ty lidé se musí změnit vnitřně, aby nejlépe uhladili ty svoje traumata, rozpustili bloky a podobně. Ale aby jsme se vrátili tady k tomuhle, tak já si myslím, že na našem území se tohle to stalo
díky tomu, že komunisti nepřirozeně potírali to náboženství hodně moc. A proto, když padl ten socialismus, tak najednou my tady jsme velmoc v alternativě, že máme tady, na každém rohu je nějaký průvodce osobním rozvojem, vědma, kartářka, bylinkářka, fakt toho tady máme hodně, a tak ten boom zase se otevřel, ale my jsme i za socialismu měli skvělý léčitele. Který byli více či méně potíraný taky tím režimem. Jo. Takže tady bych řekla, že nastala taková jako nezdravá věc, i když za socialismu bylo i dost věcí dobrých, samozřejmě i hlavně teda to zabezpečení materiální povětšinou, ale je tam prostě ten problém, že se tam potírala ta duše. A to bych řekla, že je špatně. V jiných těch zemích, třeba v Rakousku, dejme tomu, prostě pořád se zdraví, jako hlavní pozdrav je Chris God, že jo? Ale taky to asi není úplně ideální, protože ti lidé jsou tam hodně kovaní tady v této víře jako křesťanský, kterou já, jako není to moje kosmologie vnitřní. Já, ano, já věřím v ducha, záměrně neříkám Boha, protože Bůh je z mého pohledu hodně slovo, který je jako nasměrovaný právě tady k těmhle věcem, ale věřím v ducha, ale jsou tam věci, které nebo v rámci toho katolického výkladu, už bych řekla takhle, že to je přežitý trochu. Že už to chce, že to je rigidní hodně, že by to chtělo více ten free spirit a věřit ve spirituální přesah. Takže tak. Nádhera. Asi 20 různých dotazů jsem chtěl položit, ale v tom monologu dlouhém teďka jsi mi je všechny vlastně zodpověděla z tvého pohledu. Přesto ale zeptám se, jestliže říkáš, že je potřeba nacítit se, napojit se na vlny, zharmonizovat s prostředím, třeba i s tou přírodou, s lesem, který je asi v tu chvíli pro nás jako takový ten nejbližší a nejtypičtější, protože najít přímo frekvenci toho konkrétního místa někde ve městě, kde to taky je harmonické a taky by nám to mohlo pomoci a léčit, tak to je trošku už jako vyšší disciplína. Ale i toto vyžaduje mít určité vnímání, mít určité cítění a nebýt úplný tupec. Ale já se obávám, že hodně lidí ve společnosti právě tím, jak jsou zmasírováni třeba těmi médii, nebo vůbec kam je ten systém vrhl, do jakého užívání nebo přežívání toho života, tyhle ty receptory zatlumily, možná částečně ztratily. A tomu člověku, ty tam půjdeš s ním do lesa, budeš říkat, cítíš to taky? A on ti řekne, ne, nic necítím. No jo, nějaký smrad tady je. A teď jak tohle člověka, který je úplně zavřený. Přesvědčíš o tom, že to, co ty prosazuješ, co děláš, co vysvětluješ, vůbec má nějaký smysl, když on ani nemá šanci vlastně pocítit něco z těch krás, z těch věmů a mít alespoň nějaké trošku mrazení v zádech. Jak se s tím dá pracovat? Za prvé, já vím, že přesvědčit nikoho, kdo nechce, nelze. Takže o to se ani nesnaží. On by třeba chtěl, ale prostě nefunguje to na něj vůbec. Že? Pozor, takhle, tady je velmi důležitý. Pokud on vědomně chce, pokud se rozhodne, že chce, tak to už je obrovský schod, který má za sebou. Jo? Psali to v lifestyleovém magazínu. Aha, tak jo, tak tam takže, určitě vědí, jak na to. No, tak jako musím to prožít jako manažer, že jo? Tady mi to psali, tak a udělej něco se mnou. Není problém, já takhle, když bych do toho dala hodně svého vnitřního entuziasmu, tak já dokážu toho člověka převibrovat, ale nebudu to dělat. Protože já mu totiž tím pádem seberu jeho přirozený vývoj, protože co si neosaháme metodou pádu na držku, třeba často i jo, tak prostě to pak nefunguje. To je jako když za děti pořád všechno děláme a oni pak nemají tu zkušenost. Takže já bych prostě toho člověka se nesnažila nějak zharmonizovat, pokud prostě vidím, že na tu úroveň vědomí, na kterou já jsem se dostala intenzivní prací na sobě 20 let, nemůže skočit z 0 na 100. Jo, za vteřinu, to prostě nejde. Ale takhle, právě naopak bych řekla, že ten les je nejpřirozenější věc. A že i člověk, který třeba má blbou náladu, je to tvrdý materialista, no tak si šáhne na ten strom a vidí, že prostě tam svítí hezky to sluníčko, jsou tam ty zlatý listy teďka, k tomu máme super příležitost. A prostě tohleto opravdu se netkne akorát totálního zabedněnce. A pak jsou tady ještě takzvaný bloky proti transformaci, co já si to tak nazývám, jo, to je takový moje názvosloví. A co jsou lidi, kteří prostě můžou mít zkušenost
třeba i, že je někdo nutil do náboženství. A to není překvapivě jako tak starý model, jo, že třeba jedna naše moderátorka právě říkala v jednom rozhovoru, že jí rodiče, její asi ani ne 30, jo, nebo takhle nějak, že jí rodiče nutili chodit do kostela a to jako není nějaká osoba 80 let stará, jo, a že k tomu měla odpor. Takže vlastně tady člověk může mít taky tyhle ty zkušenosti, že ho k tomu někdo nutil. A že tam byl třeba nějaký zlej kněz, nebo jsou i různé aféry, že jo, zneužívání a tohle. Takže tam může být takový blok, že jakákoliv spiritualita je u toho člověka prostě potlačená kvůli tomuhle. A můžou to být i rodové zkušenosti, protože ta empirická paměť vlastně, že, nebo té, jiný je to slovo, jak je to slovo, paměť, kterou si neseme z rodu. No, už jsem to opsala, nemusíme to slovo hledat. Paměť, kterou si neseme z rodu, můžeme mít v sobě taky. To je vědecky taky už vyzkoumaná metoda. To bude rodová paměť. Rodová paměť. A tím pádem to může mít ten člověk v sobě zablokovaný, protože jeho předkové měli tuhle zkušenost. Jo? Přesně, na to jsem se chtěl zeptat, jestli si to můžeme přinést. No rozhodně. To není prožitek z toho současné inkarnace, z toho současného života. Dobře, je tam ta spiritualita důležitá, aby člověk nějakým způsobem vnímal, že není on sám, tady ta bytost na této zemi tím středobodem, ale že tady jsou nějaké síly kolem, nad, pod a něco daleko vyššího. Je to důležité, aby ten člověk tohleto si připustil a vnímal pro nějaký další rozvoj, pro nějakou právě třeba transformaci? Nebo čistě pragmaticky založený člověk skutečně může jít tou cestou? Určitě může, protože my tady pracujeme s takzvanou osvícenou psychologií a i člověk, který absolutně nechce vnímat rozměr duše, protože to je moje kosmologie vnitřně založená na, to, na tom, že já vnímám rozměr duše. Jo? Ale to už zavání sektářinou, náboženstvím a takhle. A já to těm lidem neberu. Pokud už je to na ně moc, tak je to v pohodě. Baby steps, takzvaně dětské krůčky. Jo? A znám lidi, který se vyvinuli za 20 let. 20 let se mi neviděla, najednou jsou úplně jinde, včetně sebe. Jo, já jsem taky byla prostě v roce 2004, jsem prostě žila vedle pařížský, zajímaly mě kabelky, hadry a prostě, a pak se stalo něco, co mě probudilo. U mě to teda většinou šlo skrze krach partnerských vztahů, že jsem musela začít hledat, jinak bych umřela bolestí. No a tak se to stalo, že jo. Ale zkrátka postupně a nic nevnucovat hlavně, ale základem je to, aby jsme si čistili aspoň tu naší bioenergii. Protože bych řekla, že i zatvrzelej člověk, který vůbec nemá pojem o těchto věcech, tak určitě je ochotnej si uvědomit, nebo takhle, dobrý je, že často to na sebe i vykecá, že třeba řekne, já jsem úplně bez energie. No tak co to je, já jsem úplně bez energie? To znamená, že přijímá, že tady je nějaká energie, nějaká bioenergie. Určitě mám prostě jako člověk, mám nějakou energii nebo nemám. Jsem úplně unavený, jsem vyčerpaný. Z čeho jsem vyčerpaný? Prostě z energie, kterou produkuje moje tělo. I skrze jídlo, i skrze slunce, že jo, vitamin D a takhle. Takže já takhle, když se třeba dostanu k někomu, kdo takhle se mnou komunikuje, tak já většinou si ho tak jako naskenuju trošku, co mu můžu říct a co ne, nebo tak opatrně. No a začínám ten rozhovor tak, že se snažím ty naše věci, v kterých já už běžně žiju a pluju v blaženosti, prostě napojení na ducha, tak vysvětlovat fyzikálně. A třeba i podám nějaký odkazy, kde jsou už vědecky vyzkoumaný, protože lidi rádi reagují na to, že vědci to vyzkoumali. Já bych jako byla trošku daleka toho, jako tomu bezmezně důvěřovat, jak jsme viděli v posledních pár letech, že jo? No, ale dobře, ale tyhle lidé třeba na to zareagují a když jim řeknu, že vědci v Americe zjistili, že bioenergie závisí na tom, ale popravdě řečeno, můžeme zajít i do těch příkladů té přírody. Prostě třeba zvířata, dejme tomu na podzim, se neukládají všichni jako ke spánku, ale snižují svoji aktivitu. A my jsme tady na světě nucený mít neustále stejný výkon. Furt v zimě, v létě. A to jako nejde relativně, protože my nemáme to slunce. A tady ještě je velmi zajímavá věc, například Dánové. To je jedna z docela nejvíc
spokojený společností. Oni tam mají, nechci říct vědu, ale prostě zase mají takový životní styl, který se jmenuje, teď to možná špatně vyslovím, je to to hygí, někdo to čte hygí, ale asi se to čte trochu jinak, ale je to vlastně taková společenská věda je o tom, jak je důležitý pocit útulnosti a takového toho sezení u těch teplejch kamen s tím čajem. A tam je to důležitý hlavně proto, že v Dánsku jako skoro nesvítí sluníčko, tam furt prší nebo je vítr, je tam dost drsný podnebí a oni si vynalezli teda tady tohle, aby se jim tam dobře žilo. A třeba odpoledne ve firmách mají vždycky svačinu takzvanou, že si sednou a mluví o ne práci, ale i se šéfem si dají prostě něco sladkého a kafe a dají si, já nevím, půl hodinku takovýhleho pokecu a oni se snaží stimulovat i ty pracovníky, aby byli v tom pocitu toho hygi, jo, nebo to hygi. V té pohodě. A vlastně tohle to jsou přirozené věci. Ono víceméně to, co i já reprezentuju, to jsou přirozené věci, naprosto přirozené. No jo, když máš to avo těžký, oni ti začnou potom jakoby... A mě to nevadí, jo, že oni začnou ti, potom, mě to nevadí. Jako, no jo, ale jak já mám odpočívat? Já musím pracovat na ty hypotéky a na ty nájmy. Taky v tom já prostě ne. Nemůžu. Já jsem z toho vždycky úplně... To je márné, to je márné. Tak a je to zbytečný hlavně, jo, protože víceméně já bych ty lidi jako nenutila. A když chceš trpět, tak si trep... Máme tady polohu oběti a to bychom si mohli o tom popovídat příště, protože už se nám čas krátí. Pojďme na nějaké dotazy. Otázky máme určitě. Ano, dal ani jsem... písničku jsme nestihli. Já nějakou zaspívám na závěr. Zaspíváme si, ano. No já jsem radši ani ne. Dával jsem výzvu studio@radiopatriot.cz, to je jasný e-mail nebo je i přímo kontaktní formulář na našem webu www.radiopatriot.cz, ale přátelé, pakliže teď ještě by někdo chtěl napsat, máte na to tak jako 10 minut třeba, ale možná ještě nějaký smělec se najde a položí nějaký dotaz dnešní návštěvě Avy Brožové, tak já to tady projedu tady od začátku, co přišlo. Srdečně zdravím paní Avu, píše Eliška Drobná. Sleduji váš YouTube kanál a zdá se mi, že některá videa z historie zmizela. Potýkáte se s cenzurou? Děkuji za odpověď a přeji, ať se vám vše daří. Eliška. Cenzura probíhá a já zase mám takový jako vnitřní nacítění relativně, jako co můžeme a co nemůžeme si dovolit. U mě je totiž hrozně důležitý, že vlastně ten náš YouTube kanál má hlavní poslání je, aby tam byly videa právě o psychologii a o tom, jak si lidé můžou nastavit svůj nastavení mysli, aby se jim líp žilo. A takže relativně já tam úplně nedávám třeba politiku, protože to není cest, jako náš hlavní koridor, není prostě. Ani takovýhle věci... typu strefovat se právě do politiku nebo úplně rozebírat nějaký konspirační teorie, vlastně není to naše hlavní cesta, takže já to tam úplně nedávám. Ale teď jsme třeba dali na YouTube kanál video s osvíceným lékařem Lebenhartem, Tomášem Lebenhartem, který je z Klatov a to jako neprošlo. Takže my ho smazali ještě, než jsem stihla ho zazálohovat. Takže bohužel. Protože tam hovořil o různých věcech, který se kterýma já se stotožňuji, ale nesmí se oficiálně říkat. Jo? Takže prostě on to řekl tak, já jsem to cítila vnitřně, že to nedopadne dobře, že prostě když to pustím, takže se to smaže. No, takže nám smazali video dobře, ale jinak jako úplně s cenzurou, popravdě řečeno na tom YouTube kanálu jako takovým, úplně se nesetkávám, protože já si dávám velký pozor na to, aby jsme tam nedávali věci, které by mohly ten kanál ohrozit. Protože, jak říkám, je velmi důležitý, aby lidi měli možnost hovořit o těch transformačních věcech. Teď jsme třeba měli video o smrti, jak si s ní psychologicky vlastně pracovat a tak dále. A prostě takový člověk, který je na tom špatně a najde si tohle video a třeba mu takhle zdarma na YouTube poradí zkušený terapeut, tak to je prostě pro mě hodně důležitý. Takže vyhýbám se relativně, kličkuju a kormidluju, co to jde. Ale my máme ještě jeden kanál, který není na YouTube, ale je na Odyssey, to je alternativní jako platforma pro videa a tam dáváme tyhle věci. Takže
Když je to ožehavé, tak to dávám na to Odyssey a tím pádem dobrý, ale hodně se setkáváme s cenzurou na Facebooku. Mm-hmm. Jo, tam prostě v té skupině naší diskuzní, tam jako to jede, jo. To je furt nějaký výstrahy, že to jsou nepodložené informace a tohle, jo. Ale já si dávám fakt jako na to pozor a nejdu do těch kontroverzních témat, protože mi jasně, jak by to dopadlo. Jo, že by to šlo. No. Ale tak to se teda k tomu připojím. To mi promiň, drahá Avo, ale tím se dostáváme k tématu nebo k pojmu autocenzura. Ano, no, jo, je to tak. No. A i to je podle mě špatně. A to je zárodek toho, že když ten autor teda sám sebe cenzuruje, protože ví, že mu to neprojde, že ta společnost se začíná deformovat a ten plíživý nástup cenzury potom už vlastně přijme. No, jak říkám, já jsem totiž jako voda, která vždycky najde nějakou jako cestu, která je schůdná, ale my jsme založili jiný YouTube jiný kanál, na který dáváme věci, které... Hele, pojďme si říct ještě něco hodně důležitého. Bavíme se tady o YouTube. YouTube je totiž soukromá firma. Jasně, stejně jako Facebook. Která má nějaký podmínky a ty tam prostě zadarmo hostuješ s obrovským množstvím, máme 3000 videí. Oni nám dávají něco, protože na začátku máme nějakou tu reklamu, tak oni nám dávají i nějaký peníze dokonce. Takže já jako musím přece jejich podmínky, jejich soukromí společnosti respektovat. A tudíž já si teda založím kanál na jiný platformě, kam můžu tyhle věci dávat a vlastně je to v pořádku. Já si myslím, že úplně, protože takhle, ještě jedna důležitá věc pro ty diváky, jo. Třeba takový kanál, jako jsme my teda máme z toho peníze relativně, že tam jsou nějaký ty reklamy nebo něco, jo. Teďka se snažíme přejít trošku na jiný systém, na členskou sekci, ale oni jsou zodpovědní za to, před jakýma videama ty jejich inzerenti vlastně inzerujou. Mm-hmm. A oni nemůžou prostě toho inzerenta, protože oni mají taky smlouvy, to je biznis, jako ten YouTube má obrovský množství zaměstnanců, který tam mají taky peníze, mají práci. Oni musí taky si trochu jako dávat pozor na to, před jakýma videama se zobrazují reklamy těch inzerentů. Jo. Takže pokud třeba pan Levenhardt mluví o tom, že třeba očko není správně a najednou by se tam zobrazila nějaká reklama prostě, že očko je správně. A do toho by vběhnul čtvrtníček. No, a takhle, no. No. A nebo půlníček, jo. Nebo osminíček. A prostě, jako, já se snažím dodržovat teda podmínky té hry s tím YouTubem, protože oni prostě mají nějaký podmínky. Já jsem je akceptovala, já jsem je odsouhlasila. Tak jako budu v té soukromé firmě tedy tady tenhle obchodní kontrakt jako relativně dodržovat, jo. Takže jo, ale můžu, mám jiné možnosti, takže distribuju ožehavější videa přes to Odyssey, kde mi to nikdo nezakazuje a tam dodržuji zase jejich pravidla hry. Ale znova říkám, my nejsme kanál, který by byl přímo určen, protože my jsme nezisková organizace a máme nějaký stanovy a tam jsou ty stanovy právě v rámci té transformace toho lidstva tou psychologickou cestou. Takže to není úplně naše cesta, aby jsme třeba tady nadávali politikům. A druhá věc, ještě je tady taková kacířská myšlenka, že to všechno, co se děje, je vlastně součást té cesty probuzení toho lidstva. I když je to hnusný i blbý. Já kolikrát vidím ty lidi, oni si sami šlapou po štěstí, jo? Ale oni nemají ty nástroje, aby pochopili, že jejich vnitřní svět je prostě o tom, co oni si pustějí. Pustěj si do toho světa. A já jsem taky začínala jako z hroznýho marastu, který jsem v sobě měla, ale ten jsem postupem času prací na sobě odblokovala. Mm-hmm. A začala jsem vyzařovat a udělala jsem život, který je krásný. Udělala jsem si život, který je krásný. Takže každý může a my ty nástroje dáváme. Ale ten nástroj, to je jako když máte chodit prostě k zubaři na prevenci a vy tam nechodíte, a pak vás pořád bolí ten zub víc a víc, ale přitom máte tu možnost tam jít. Jo, takže je to na každém člověku, jak se rozhodne. Nástroje my dáváme, včetně meditací, včetně povídání, jak na to. Know-how tady je a teď jde o to, aby ten člověk se k tomu dostal. A já jsem přesvědčená, že hezky žít člověk může, třeba i v totalitě, pokud má vnitřní slunce jako navstavený. Jo? Je to kacířská myšlenka, uvědomuji si, že to je hrze, protože my tady máme ten pocit jako té obrovské oběti. A pořád jako ty za to můžou, ty za to můžou, ty za to můžou.
Jo, jako relativně ano, ty vnější vlivy tady skutečně jsou, to neříkám, že ne, inflace 18%, ale o tom, jestli ta sklenice je poloprázdná nebo poloplná, rozhoduju já svým vnitřním nastavením, jo, a říkám, neříkala bych to, kdybych to neprošla. Jo, byla to makačka, jo, fakt, jako když jsem se brodila tím bahnem po kolena prostě v těch svých marastech, tak to bylo hrozný, jo, ale dostala jsem se z toho jenom sílou jako vůle, že budu chodit na různé terapie, budu si číst ty knížky, budu si říkat ty afirmace, najdu tu sebelásku, ale jako není to cesta pro každýho, pravda, jo, protože většina lidstva vibruje modelu oběť viník. Oni za to můžou, že já se mám špatně, jo. Včera jsem, ještě jedna taková pěkná věta, jo, včera jsem si povídala s naším brigádníkem a oni to mají trochu složitý, že mají hodně dětí a bydlejí v domě vlastně s rodičema a není to harmonický. A on mi řekl, já nemám kam jít, ale za 2 minuty mi řekl, vůbec si to neuvědomil, že vlastně na sebe vykecal, že má kam jít, protože říkal, no, mě nabízeli nějaký hájenky, že můžu bydlet na hájenku a pracovat v lese. A já jsem říkala, no vidíš, takže ty nemáš kam jít. Je to volba. Je to volba vystoupit z komfortní zóny. To už zóny. Je potom pohodlnost. Ty můžeš odejít, jo, jenom hledej tu cestu. Teď ta cesta tu je, ale jenom věř, že to může být jinak a neprodlévej v utrpení. Tak doufám, pisatelka je spokojená. Tak to s odpovědí já tedy ano, ale dostali jsme se k tématu, kdy jsem si teda vyhledal tady dotaz Petra Komárka, který s tím koresponduje. Dobrý den do rádia, děkuji vám za zajímavého hosta. Mám na paní Brožovou smělou otázku, která mě skutečně zajímá, ale nemyslím to nijak zle. Dokážete se projektem Příznaky transformace uživit, nebo máte nějaké civilní zaměstnání a tyto osvětové programy jsou pro vás vlastně takovým koníčkem? Vše dobré přeje Petr Komárka. To je super a pěkně to koreluje s tím, o čem jsme teďka mluvili. Já jsem začínala tady s tím projektem v roce 2013. Facebookový profil Příznaky transformace jsem založila v roce 2010 už. Jo. Ale 2013 jsem začala natáčet videa. Všechno jsem si koupila sama a když moji rodiče třeba mi řekli, co ti máme dát k Vánocům nebo k narozeninám, já jsem říkala, mami, kupte mi stativ, kupte mi mikrofon a tohle, když mi chcete teda něco koupit, a oni mě velmi podporují, protože já mám opravdu skvělý rodiče, který jdou i názorově jako stejným směrem. Jo. A všechno jsem si jako vybudovala. A přitom, když jsem budovala tohle, tak jsem dělala účetní jako brigádně a zpívala jsem s kapelou. Takže já jsem to musela všechno a v podstatě všechny ty prachy jsem saturovala do toho, rvala jsem to do vybavení. Jo. Takže opravdu jako prvních 5-6 let to byl hasl. Jo. To bylo prostě furt jenom z ruky do huby, všechno. Ale ta síla, nezlomná síla toho ducha. Jo. Já si pamatuju, když jsem se poprvé rozhodla, že už půjdu naplno dělat vlastně ty příznaky transformace. V tu chvíli se vám podělá auto, odejde turbo, jo, a nemáte peníze na sociální, zdravotní a tohle. Ale jako nebyla to sranda. Jako nebyla to sranda, ale jako obrovskou nezdolnou silou ty kola furt ku předu, i když je člověk unavený. Jo, samozřejmě taky jsem se dostala do fáze vyhoření a tohle. Takže já jsem zpočátku opravdu měla civilní zaměstnání různý a vydělávala jsem prostě různě, ale měla jsem ten cíl a fakt jsem to jako roztáčela. No a postupem času už z toho nějaký ty peníze byly, právě i v rámci toho, že na tom YouTube, že jo, máte reklamu. Některý YouTubeři třeba dávají reklamy po 5 minutách manuálně nebo po 10 minutách do těch svých pořadů manuálně, je tam nacvakaj. A my dáváme prostě jako na začátek a na konec a opravdu to musí člověk i korigovat, aby, protože ten YouTube to tam automaticky naseká, takže my to odmačkáváme, aby to tam nebylo. A teď se snažíme přejít na tu členskou sekci, že vlastně ty diváci si zaplatí takový mírný poplatek měsíční a vlastně tam třeba v té členské sekci máme vypnutý reklamy. Takže nechci totiž, aby tam ty reklamy tam byly. Tam jsou ale i speciální videa, že jo, taky v té členské. No, takový hlubší, takže dá se, ale já jsem, my vlastně teďkon, když bych teda mluvila o nějakých zdrojích našich příjmů, tak my prodáváme naše semináře, videosemináře a z toho vlastně máme ty peníze. Mm-hmm. Jako na nějaký funkční život a ono v tom projektu Příznaky transformace já nejsem sama, jo, já vlastně tam platím moderátoři, teďka máme 3 moderátory, zároveň kameramany, střihače, když jsou nějaký díla potřeba točit v terénu, holku, co nám dělá web,
platíme měsíční poplatek za posílání newsletteru, nějaký pronájem kanceláří, elektřinu, nějaká nafta, jo, ono to, když se to nasčítá, ale tady jde o to, že vlastně ten projekt jako hodně saturují i diváci, vlastně svojí podporou a svýma darama, ale to si člověk musí zasloužit poctivou prací, aby mu někdo věřil a skutečně teď příští rok to bude 10 let, co jsem já nahrála poprvé video, takže je to běh na dlouhou trať, bych tak řekla. Jo? Ale tím, že člověk potom se stane populární, tou velmi intenzivní prací na sobě a velmi intenzivní prací na sociálních sítích, dnes a denně, sobota, neděle, furt, tak se stane populární a tím pak má možnost třeba prodat nějaký ty naše videocemináře, že Ondra dělá, jak pracovat s kyvadlem, já jsem třeba teď udělala ohledně starogermánských run a severské mytologie. No a lidé si to potom koupí a my potom můžeme saturovat tu naší práci vlastně tady v rámci toho. No. Skvělé, díky. Další dotaz od Lucie Kratochvílové. Dobrý den, paní Brožová. Chtěla bych slyšet váš názor na kandidáty na prezidenta. Zda už máte svého favorita či favoritku a jestli by podle vás měla post prezidenta zastávat žena? Na odpověď se těší Lucie Kratochvílová. Super otázka. Jak jsem říkala, ve středu budeme mít ten pořad o těch prezidentských kandidátech a jejich šanci na úspěch podle mě a podle astrologa, ale já vám to řeknu takhle. Teď to bude bolet hodně, jo? To, co teďka řeknu, a bude to hodně lidi bolet, ale já vím, že vláda je vibračním zobrazením průměrné vibrace národa. Je to strašný, jo? Je to strašný. Je to hrozný. Jo? Každý jednotlivec si řekne, no ale já za to nemůžu. Samozřejmě, kdyby v podstatě, kdyby lidé zlepšili to svoje vnitřní nastavení, tak by ten národ nevyzářil tady toto. Mm-hmm. Ale bavíme se, třeba podívejte se na sociálních sítích, co tam jsou schopní lidi předvádět za hnusy, co opravdu jsou schopní teďka psát za pekla. Pekla, fakt. Takže nebudeme se bavit o tom, že já říkám, že opravdu teďka je ta energie takováhle toho lidstva. Jo? Je to vyprovokovaný médiama vším tímhle, opravdu. Ale je to průměrný frekvenční nastavení tady našeho národa, ale nejenom našeho, všech národů na světě, jo, je teďka tak nízko, že tohle to jsme si vyzářili. Jo. I já makám na tom hodně, aby lidi se změnili, aby nebyli takhle agresivní a třeba, dejme tomu, nebo nebyli na tak nízký úrovni vědomí, ale opravdu jako to tak je. On je někdo zvolil, přátelé. Někdo je zvolil, ty lidi, kteří tam jsou. A to, co oni dělají, jako vzešlo z vůle lidu. Takže kdo je tam volil? Já jsem je nevolila, dobře. Já si můžu říct OK, ale teď ty lidé je tam vlastně udržují tím. Takže co si budeme povídat? No, takže to je jedna věc a tím chci říct, že ty prezidentský kandidáti, teda alespoň ty, co mají šanci na úspěch, tak ty jsou opět zobrazením jako toho, jak na tom jsme, jako v průměru, myslím, průměrná vibrace toho národa. A pár tady lidí, bláznů, jako jsme my, vědmi, to nezachrání, jo, tu frekvenci. A tím vzorkem je, když se podíváte třeba na nějaké pořady, na nějakých serverech, třeba i na Seznamu, anebo třeba i na ty komentáře na těch YouTube kanálech, kde není ten korektor, který vymazává. Nebo třeba, když někde dá někdo nějaký povídání, dejme tomu Okamura, nebo takovýhle nějaký tyhle ty. To, co je pod těma článkama za hnis, to je opravdu hnis, to je katastrofa, to se člověk nemůže ani číst. Takový zlo, jo, co z těch lidí jde, no tak to je bohužel to, v jaký vibraci teďka vibruje jako ten národ. Takže to je moje odpověď. Já jsem ty kandidáty moc neskoumala, se budu připravovat ještě na ten pořad. A myslím si, že tam dojde ještě ke změnám, že ještě někdo ohlásí kandidaturu a ten bude potom velkým konkurentem tady toho hlavního kandidáta, který ho prosazuje tady to, co jsme si zvolili. No takže, nebo takhle, to, co občané volili, protože já nebudu říkat to, co jsme si zvolili, protože já jsem to nevolila, takže ne. Takže prostě to, co jako čeští občané zvolili. No a tady to vidíte, jo, že já mám kandidáty, který by asi relativně se mi tam líbili, ale já nejsem normální vzorek lidstva. Jo. Jo, prostě já se zabývám věcma, které jsou pro většinu lidí absolutně mimo. Takže tohle já nemůžu říct. Ale to, že by ženská mohla být
v čele státu, to by bylo úplně super, ale opět říkám, třeba dejme tomu, já dám na naši diskuzní skupinu, to by bylo skvělý, kdyby byla prezidentka ženská a někdo mi tam napíše, jo, jako Čaputová. Jo, prostě ten zářez toho, že žena rovná se loutka, která třeba, dejme tomu, někomu poklonkuje. To myslím tady toho pána, který mi tohle to napsal, ten si tohle myslí, že takže ženská špatně. Takže jako tohle to je opravdu těžký posoudit. Já bych si to přála určitě, aby tam byl takový yin a yang, aby prostě premiér byl muž a prezidentka žena, aby tam bylo vyrovnaný, ale já nejsem teda militantní feministka a trošku se mi to nelíbí v poslední době, třeba i na Netflixu jako hrozně předvádějí ženský, který mají v rukou zbraně a zabíjejí chlapy nebo je mlátěj. Jako já na tohle to nevěřím. Já si myslím, že na to jsou muži, aby šli do války, ale myslím si, že ženy a muži jsou rovnoprávní, ale nejsou to jako stejné bytosti. Každý má tu svoji kvalitu. Žena třeba, dejme tomu, takovou, muži takovou. I ten hardware a software máme jiný. Takže jako nemyslím si, že ženy by měly jako bojovat někde. Takže spíš tu premiérskou funkci bych asi přenechala tomu muži a třeba toho prezidentku by mohla dělat žena. To by bylo moc krásný, ale v ideální společnosti. A v té se v tuhle chvíli nenacházíme, protože cílevědomě se tady někdo snaží zabránit jakýmukoliv probuzení skrze ty média, ale můžeme to brát i jako velkou zkoušku naší morální síly a vlastně tuto obrovskou temnou krustu strachu, kterou tady někdo vytváří, vlastně prorazí jenom ty nejsilnější. Já si myslím, že tato slova na závěr jsou úplně nejlepší a nejkrásnější. A já si dovolím doufat a myslím, že Pepa má na to ten samý názor, že bychom se mohli tady ve studiu určitě třeba i s Ondrou setkat a pokračovat v těchto osvícených, hlubokomyslných a myslím si prospěšných rozhovorech i nadále. My ti moc děkujeme ze srdce a bylo mi ctí. Tak já se taky loučím, převelice děkuji a přátelé, berte všechno s rezervou a přes svůj filtr a hlavně si nenechte nic diktovat a vnímejte to prostě tak, jak vy to cítíte a zkuste zadat do toho svého třeba rámce informaci, že by možná mohla ve vás být nějaká ta duše, která přesahuje to fyzické tělo a ta duše třeba je i věčná. Takže to je, tady já se loučím od mikrofonu a přeji vám krásný den a nechť vás provází síla vědomého tvůrce. Děkujeme. Dnešním hostem byla Ava Brožová, děkuji za to, a průvodkyní pořadu Šárka Šeron Zajícová. Díky, Šárko. Měli jsme tady ještě dotaz na pěveckou kariéru a možná vystoupení, ale to si tedy s dovolením necháme na příště a písničku tady jednu mám. Děkujeme za pozornost, přeji krásné dny. Slunce stojí nízko, slunovrat je blízko. Pozvedni svou sílu, najdi dračí žílu. Zastav se na chvíli, nasaj energii, nasaj vůni slunovratu. Velká magická noc je tu. Vyřkni svoje přání, začni zhmotňování. Příští rok se splní, co si přeješ nyní. Nové slunce přijde, vše ničem nezhyne. Slunce stojí nízko, slunovrat je blízko. Nasaj vůni slunovrat.
velká magická noc je tu. Rozhovor na rádiu Patriot.